Dneska budeme hrát hru, ve které se budeme muset dostat na vrcholek kopce. Říkáte si, to bude jednoduchý, ale ne, nebude. A teďka se ptáte, proč? Já vám to řeknu, protože ze zhora na mě bude nějaký debílek házet věci. Ne, já věřím, že ten nahoře bude hodnej a nebudu muset nadávat. Dobrý, už vidíte asi, jak to bude probíhat. Právě tady na nás hází nějaký železný věc. Dobrý. Jo, zatím to vypadá v pohodě, ale jedna věc není v pohodě. A to tak, že přede mnou je milion dalších lidí a jakmile to dokončí, ten úplně první, tak skončí hra. A jedou tady palety, jsem sekal se to! No, tuhle tu hru asi nevyhraju, ale video neukončím do té doby, dokud nevyhraju. Já prostě jednou vyhraju, zase na mě leží koule! Řetězi. Počkej, co se stalo? Jo, dobrý, ještě nikdo nevyhrál, ne? Ale za chvilku vyhraje, tam už někdo je. Palety tady lítají, všechno tady lítá. Nemůžu dostat nějaký speed nebo něco, prosím. A už vyhrál. Já taky jednou vyhraju. Doufám teda. Jdeme na to, začíná to. O, tohle co, doufám, že potom neuklouznu, ka? A dobrý. Tady bude asi užitečný skákat, aby jsme se dostali rychleji. Usuzu podle toho, protože to dělají všichni. Teďka tady letí obří lízátko. Proč tady teďka lítají sakra donuty, samý sladkosti, medvíci, jo, dobrý. Jestli mě hitne lžička nebo vidlička, tak nevím, co udělám. Ale zatím jsme první, mi přijde, prosím! Ha, zatím to je v pohodě. Dobrý. Ne! Zatím jsme pořád první, velký bonbon, všechno v pohodě, vidličky, lžičky, nechte mě. Tak, teďka budeme tady a nic by nás nemělo sejmout. Dobrý. Lidi, já možná vyhraju hnedka druhou hru. Prosím, lžičko hnusná, ne, kuky, medvěd, vidlička, nech to, kámo, ne, já chci vyhrát, já už chci, prosím, nedělej to. Jsem první, musím být první. Yes! Je to tam! Druhá hra a hnedka výhra. Já jsem prostě talentovaný hráč Robloxu. Já si můžu koupit, že můžu strkat hráče za 90. Aha! Ono to je 90 Robloxů. Tak dobře. Tak já si to koupím po hře. A nebo teďka? Ne. Víte co? Bude zábava. Tu si to koupit teď a strčíme nějaký lidi vepředu, jestli to stihnu teda. Ne! Mě to sejmulo. Dobrý, jdem šikanovat tady toho na začátku. Tady, koukejte na něj. Já ho doženu, za chvilku, doufám. Stůj, ne, mě neutečeš. Já ti říkám, že ty půjdeš. Teďka náplň videa bude taková, že budeme trolit lidi, protože já už jsem spokojený, já už jsem vyhrál. A ukáž. Počkat, já už nemůžu strkat? Já si to musím koupit znovu? Dobře. Ne, mám to. Tak počkat, stůj. Ahoj. A ty, jdeme na to. Potřebuji být třeba druhej, pak se otočím. A nebo ty dostaneš, víš co? Ne, já ho netrefil. Yes. Pojď sem. Donut. Ne, on mě švihl donut. Stávej. Tak půjdete vy, půjdeš ty. Říkám ti, pojď sem. Ty půjdeš. Yes, čau. Měj se. Já mám 20 životů. Hej, holka. Já musím chytit tu holku přede mnou. Yes, pojď sem. Ty půjdeš. Teď, 3, 2. Teďka moje strkání využiju moudře. Hnedka pochopíte jak. Protože když mě někdo bude předhánět, nevím, proč jsem dal důraz na to slovo předhánět, jo, už vím, protože nám tady lítají objekty. Tak ho prostě strčím. Ty vole, tak tohle je drsný! Já jsem prostě dole. Tak ale děláte si kozy? Mě to zabilo? Super. Běžím. Jsem trošku zaspal, ale to nevadí. Já to zvládnu, teďka budu tryhardit. Prostě budu hrát úplně nejlíp, jak to půjde. Dobrý. Půjdem po straně teďka. Využijem taktiku pravá strana. Dobrý. Zatím jenom lžička. Aha, tady si připadám v bezpečí. Jo. Prosím, nechte mě žít. Podle mě, ten nahoře mě nevidí. Jo, dávám to, můžu po straně? Nemůžu. Prosím, suša. Tak to jdi do prdele. Ty vole, ta lžička mi dala přímej zásah. No tak já se to aspoň vybiju na tobě. Menší rada, nechoďte po straně. Choďte tak jakože... No, víte co, já vám to ukážu další kolo. Protože teď jsem zemřel. Já jsem ten, co hází? Co znamená autopilot?
Jo, aha, autopilot to bude házet za mě. To se mi líbí. Ale já nejsem bačkora, takže to budu házet já. Bum, bum, bum. A rychle, rychle, musím to zase naházet. Všechno, všechny, tady ty. Dobrý, tak beru tohle, protože oni to taky na mě házeli. Jedno půjde tady, druhý půjde tu. Chtěl jsem to teda házet do X-ka, ale nestíhám to, musím rychle, dělej, ber to, někoho jsem trefil, první člověk, kterýho jsem trefil, hurá. A teďka musím zapnout autopilota, protože nedosáhnu tady dozadu. Aha, on to je autopilot a ještě můžu házet, tak to je dobrý potom, to se mi líbí, palety, dělej, sakra, já ty palety musím trošku popovytáhnout, co to dělám? Tak, potřebuji kouli tady vzít, ať těžká, táhni, dělej ty koule jedna, val se, val se, může ta koule jet? To je vřiti, oni to zvládaj, to není dobrý, já to musím nějak popotáhnout, dělej, ne, tady ten už to dává, sejmi ho, já sejmu na kotzi, Sonic to vyhrál, moc dlouho jsem nevydržel teda. Myslím si, že nastal čas vyhrát. A tím ukončit video, protože já vyhraju teďka, připravte se na to. Ukážu vám teda taktiku, jo? Jak byste to měli dělat? Na 100% funkční taktika by Rider. Proč vidím ty itemy zaseklý nahoře? O, někdo hackuje! Dobře, tak si budeme muset počkat na další kolo, protože je tady hacker. Zatím to nevypadá tak, že by někdo běžel extra rychle. Takže budu věřit, že tady není hacker. Ty vole, tak teď to bylo ochlup. No nějak, jakože v tady té úrovni byste měli běžet, aby vás nic netrefilo. A občas jako se, jo, on lítá. On to prolít. On to prolít! To neplatí! Jdu na jiný server! Poslední hra, doufám, že teďka bez hackera, prosím, prosím, prosím. Klečím na kolenou. Dobrý, no, přede mnou je anděl. Co má podvazky? Ježiši, stůj, já tě chci schodit! Nebudeš první! Jak se mám zrychlit? Jí určitě pomáhají ty křídla. Prosím tě! Víte, co je nejhorší? Já jsem hnedka za ní. Takže když jí něco sejme, tak mě taky něco sejme. Já jí strčil! Haha! Teďka to musím zvládnout. Je to moje výhra, je to moje výhra. Lízátko, to je v pohodě. Lžička jede, ta vyskočí teďka, dobrý. Další vyskočí. Teďka, když budu jenom po straně, tak by to mělo být úplně v cajku. Hele, už jsem tady, už jsem tady, už jsem tady. To musí být výhra, to mi neříkejte, že mě předběhne někdo. Yes, musím, musím, musím! Mám to! Let's go! Výhra nakonec. Borec nakonec. Ona mě strčila!